Co všechno v dnešním díle uvidíte. OK. Tak, začneme stavět? A... No a blbne ti mikro. Jo, tak, čekej. Tak čau, teď je tady Michal a Leny. Nazdarek, zdarek. A vítám vás u 5. dílu naší survival série, klasického survivalu. A co v dnešním díle budeme dělat, tak... Postavíme věž. A v tom budeme mít nether portal. A se vydáme do netheru asi. A trošku, co se tady změnilo, tak vidíte tady. Sklo. Stavil Leny a vidíte, teďka, a ještě tady rozestavené. Jo, to teďka udělal Leny, jsme začali natáčet, tady vidíte, že má ještě nějaký sklo, kolik ho ještě máš. Nic. Tak, čili já si pouštím stopky, dneska máme úterý, 26. července, teďka je 1:30 odpoledne, tak stopky běží a... Můžeš jít, prosím tě, za... ...pokročili už. No. A tady třeba bych to takhle už spojil, to sklo. A tu bych udělal něco jakoby bránu nebo něco takového a tady by to pokračovalo dál, akorát jináčí sklo, třeba zelené nebo tak. Jasně, tak jo. A stěny chceme mít z těch novějších bloků, takže buď z těch andezit a takových těch blbých. Buď to ty bílý, šedý nebo tam je takový ty hnědou oranžový. No. A jinak se tu asi nic nezměnilo. Ne, od minulého dílu, jestli si vzpomínáte do... Tak jsme byli v té poušti, jsme ji byli hledat, našli jsme ji úspěšně a teďka si zpět budeme dělat nether portal. Takže, tady máš ještě nějaký sklo, tam ti došlo uhlí. Tady máš sklo. A tady je jídlo, to my jsme tam zase přepálit já. A sakra, vždycky se zpletu. Jak vidíte, tak s jídlem žádný problémy už nemáme. Nalobili jsme toho minulý hodně. Takže... No, a já jsem si tu už předchystal materiál. Tak jo. Počkej, dám ještě ty jabka k tomu jídlu, vydrž, počkej. A vždycky si druhý spletu sakla. Tak jo. A ty už máš teda nějaký nápad, jak by to mohlo vypadat? No ne, ale to je jedno. A kdybychom to chtěli udělat, tak chtěli bychom to... Asi tady v tom kopci, co? No, nějak je větší, tak... Do toho to nějak zakomponovat, ale se dívám na tady toto. No. Asi to zaházíme, ne? Tak tenkrát si řekl, že tady chceš bude chtít to jezírko potom z toho udělat. Jo, ale tak... To je zas... Hned u hradu. Vodní příkop? Ne, to zahazíme. OK, takže jezírko se odkládá. Už máme tamto. Jasně. U fontánu, jakoby. Jo. Čili lidi, slyšeli jste to? Jezírko nebude, zarovná se to. Je tam něco? Čekaj, mám torče, tak... Prasata. Aha, tak to se bere, to se bude hodit. Tak jdeme asi nějak zarovnávat, ne? Tak na jakou úroveň to budeš chtít? Okolo je zhruba boku. Počkej, já si zajdu pro lopatku. Jestli chceš, já mám půlku ještě lopaty, tak ti již tak můžu dát. A ty nemáš, ne? Já mám půlku ještě. A tak ať zarovnáváme oba dva, ne? Zároveň. Dobře, no. Já si jenom zajdu pro lopatku. Okej, tak. Teď už tak nějak začnu, takže určitě se odkope tomhle. Dva styky, tak. Kravčák. A široký to bude štít mezi zhruba jak? To se domyslí potom. No to, já už jsem začal. Tak. Ne, já myslel, že to do toho za kompotu prostě zaděláme do toho, že to bude vyčnívat. Ať to je nějak zarovnaný, že tady bylo takový nezhodná ta tráva. Tady byla, jak jsem to zkusil aspoň trošku, ať to je zarovnanější. Počkej. Stejně jako tady třeba, ale. Tak, spolit. Zaděláváš díru? Ne, já to tu... Ať to není tak blbě. Jasně. Tak, to nejde nahoře. Hej. To chceš srovnat celý? No. OK, no já myslím, že to chceš jenom... Trošku, aby to vypadalo přírodně. Dobře.
A koukám, že opatka mi nakem, že to praskne, že tady moc dlouho nevydržela. Jak to tady vypadá takhle, tohle dolů. Sakra, spadl jsem. Tyba zase jsem spadl. Krát spadl do ty stejné díry, to nechceš. A tady asi uděláme potom později nějaký most, ne? Do hradu. Asi jo. My tam nemusíme furt chodit a přeskakovat tady tu vodu. A, už nepraskla, tak já si jdu udělat. Uhou. Že. Jedno železo. Máme ještě nějaký tyčky? Jedna. Máme nějaký dřevo? Někde jo. Tak. Dřevo, dřevo, dřevo. Jo, tady jsou poslední dvě opracovaný. Tak. Hop. Hop. Nová lopata. Mám ti pomoct to dodělat. Ještě tady to? Ještě to jedno. Čeká, já nejdřív sundám hlínu. Tak. To mi jsem udělal, že jsem odkopal ještě tady ty jedny šutry a já bych se místo toho hlínu, ne? Jo. Ten štěrk samozřejmě. Taky. Času je dost, hodina je dost, dost dlouho, takže ten minulý díl, co jsem koukal, ani hodinu nemám, má něco kolem 50 minut. Tady jsme to stihli docela najít rychle, jsem tady čekal, že to bude mít víc. Ještě potom poslal odkaz, už ho mám na YouTube. Jako ještě není vydaný, ale už tam je nahraný. Ještě to ti potom poslat? Ne, to není třeba. Ok. Tak on stejně vyjde příští týden, takže... hlínu. Mám přestav hlíny, tak snad to vyjde. Tak, to bychom měli. No. A zase je o kus víc místa, kde stavět. Jo, ale jestli to... Počkej. Co? Přemýšlím, jak bude, když tak potom, jak budem dělat někdy později druhou věž, taky. Čekej. Jak já se vám jdu postavit, zkusíme to nějak nakorigovat. On to dělat, když tak třeba označí, víš jak, bo já chci využít tu vodu, jakože to bude ten ten přítok. Myslíš ten vodopád? Ne, tu ten. Tu, jak tu je ta řeka. Jasně. Do dovnitř. Takže bych ji upravil a takovou rovnou. No. Takže by to... byl. Takže asi od tady té hranice bych to, jsme to mohli začít. Okej. Okay. Já mám jedin na tohle přes tu vodu. Blbou, co tady teče. A nevím, jestli ten vodopád nezadělá, tyhle. Káš, já se připravím přes tu vodu a ty jsi na jaký úrovni? Když tě tam neviděl. Kde jsi? Kde seš ty? Já jsem naproti, nad, jak teče ten vodopád. Na té hoře. A tam jsi dole. Tak kde jaký teda? Nevím, já jsem myslel, že aha, když... Aha, jsem se zmizel. Jo, bo já jsem... Tak řekni souřadnice, počkej, po jaký té souřadnici. To je... Řekni již tak teda prosím tě x-kovou souřadnici. X-ko... minus 328. Ty kurva, to tady pěkně dal jako 322... Počkej. 4. Ty vole, já si rovnou tady zadělám i ten vodopád. Nebo já nevím, co bude všichni všeho využít. Ne, zadělej ho. 5, dám jsem tady u přítoku. Říká, že... Polož tam tu hlínu. No. Dobrý, vodopád zadělaný, za chvilku odteče. Počkej, 326, 7, 8. No ty krásu, to je hodně hluboko v tom kopci. No já právě už vím, ale mě se nechce moc zrušit ten kopec, víš? Pojď se pro mě vyspat. Jasně, počkej.
Tady jenom poznačím trošku, tak. A Jak to budeme stačit. vymyslíme? Ach, Ne. dopad ještě. Co? Ne, že bychom potom, když tak toto skopali, ať tu řeku nějak natáhneme, tam bychom to zadělali zase. Jasně. Že bychom nějak udělali ty věže na stejné, na stejnom začátku, víš? Jo. Nebo můžem tu věž... Co? To je zase moc daleko, kdybychom ji začali tady. To tam poznačil, jaké ten hliněný jsou, tak tam je těch 328. Takhle to vypadalo v tom druhém kopci. Právě a to je moc hluboko, víš? Právě, já jsem se divil, že jsem řekl to číslo. Ten kopec, ta hranice, jak je zhruba ta hlína přední, tak ten no, je by, na 320. No a my bychom to museli tam skopat. No. Až k té hranici. Nevím, jak chceš. Tak, uvidíme ještě jak. Teďka ten portál je stejně byl nějak zabudovaný v tom, takže... Tak bych neudělal, aby byl moc vidět, ne? Nebo chceš, aby byl vidět? Co? Ten hrad? Portál, tak to bude v té věži, že? Kajsik. Tak, spali jsme se, takže... Nevím, musíme nějak vykutit tady tu první, pak se budeme řídit na druhé straně, že? Jasně. A co využít tady těch tady malé jeskyňky, co tady je? Jak tam bylo to prase? Co využít toho? Však to a bude udělat jak... to jako základ. Ne, však to tady bude jako... Tady je tady ta hlína vevnitř, takže tady by začínala ta věž, zhruba tady, jak je tady ten bok, ta je hlína. Ale to zase bys musel kopat dál v tamté druhé straně. To tak daleko není. Bo tu je těch 328. Aha, to je tam už. No. A tohle by třeba nějak využít nešlo? Tady to, že to je ještě blíž. Tady to je ještě vybouhenější, tady je kolik, počkej. Tady je... Tady je 326, tady to je o dva bloky, tak... Ne, ale tak to bychom to museli zadělat tohle. A, tu už takový problém nebyl, tady zase tak velký. Bacha. Potkni se již tak. Tp... Lenej. Ale máš pravdu, asi tu díru zaházíme. No víš jak, potom třeba věž, jako by se udělal nějak ten hrad a... Jasně. Tak. Jak tedy? No. Uděláme to tak. Jak? Tady. Na tady to mi bouleným? No. Takže, jaký bouzu? By to víc... No, tam to uděláme. Tak počkej. Počkej, já tady tím skopu ten strom, že ten tady stejně bude překážet. Hele, ne, tady ten. Jo. Já to tu zaházím. Za kamerou jsem si udělal novou sekinku, teďka jsem na tři natáčel, takže... Teďka využiju. A to pomocou němu zaházej, když mám jenom 20 hlín, takže nevím, jestli to jde. My máme ještě v truhle dost. A jo, vlastně. Prý budem stavět, ještě co tu upravujem. Tak, to jaký ke stavění patří, tak já si jdu pro tu hlínu, chceš taky nějakou přinést? No, můžeš, pro jistotu, kdyby chybělo. Ok, takže, kolik tu vůbec máme? Tak já pro každýho vezmu řádek, takže tak. A tak, dobrý, mám hodně hlíny. Přes 300 kousků určitě. Tak. Tak. Počkej, já ti tam hodím dolů, to chytej. Tak, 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 tady, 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 tady. Takhle zhruba? Tak, tak. Už mám plný invent. To jsi to akorát odhad? Jo. Máš tam prase ještě. Prace necháš žít nebo zapíchneš? Jo, no, tu nechám. Ok, tak. Teďka já jdu vypustit ven. Prase, pojď sem. Pojď nahoru. Ježiš, tak mluví prase. No však ono vyleze, když bude chtít. A, pojď nahoru. Jdeš nahoru. Tuhle. Jdeš nahoru, ty prase blbý.
A kašovaný. Tak zaplňky si vezmu s sebou hodit. Ještě nevím na co, ale určitě se na něco budou hodit. Však to tak zvětšil o jednu vrstvu, ne? A už bych to už nechal, ne? Tak... Tady, až po tuhle vrstvu. Po jakou? Takhle. Jasně, že ještě dvě dokonce. To ani nevím, jestli mě ta hlína vystačí. Tak. Ale koukám do té země, jak mám 100 FPS, tak v pohodě. Mám zapnutý neomezený FPS, takže... Ale dobrý, prase už uteklo, takže je to dobrý. No. Mám to pěkně od ruky, co myslíš? No, já to tu trošku upravím, ten terén tady. OK, já to zatím dohážu. Takhle, tuto vyměním, hop. Já pomož tam tu hlínu. Tady dá takhle, z téhle tý úrovně. Asi jo. To už ne. To nám tady překáže ani zrušit. Tak. No. Nezaházíme hned rovnou tohle? Já, no, mohla by mě ta hlína být, tak OK. Já si chtěl udělat jenom ten jeden blok, ne? Nebudu to zahazovat celý. Ne, může, když tak dva bloky to dávají, nebo podle toho, jak budeš klikat. OK. Točky tam dole jsou. A někdo se tam můžeme vrátit. Víme, kde to zhruba je. Však jo. Třeba někdy časem se to ještě využije. Na něco. Třeba můžou být nějaký katakomby tam, můžeme zkusit udělat. Tohle, tak. A já už mám plán, co bych tu postavil. A co? Kamenolom dolů. Tak. Ale jsme zhruba věděli, kde to je. No. Tady to doodtravním ještě. Chceš torči? Na co? No, to musel nahoru, ale to je jedno. Tak. A to nemusíš, to jsem myslel. No já to tam nech. Počkej. A já tu píšu káčku. No tak počkej, já že to bylo takhle nějak, tak, tak. A dobrý nedošla, tak. Tam, tak. Co tu píšeš? Volko jsem se pokusil, ale ten sloup je nízký. Chtěl by to vyšší sloup. To je jedno. Tak, zhruba. Tak. Ještě tohle? Ne, ne, tam ne. To je jenom tady. Práce, no. To je stejně, že to prostě zabil. Tak. Tak. A pustíme se asi pomaličku do stavby, ne? Já si tady udělám ještě crafting. OK. Kdyby něco... Chceš dřevo? No já mám. No. Tady jsem zase dělal takhle ty dva saplingy, co dropy. Čekaj, jak já tě... Máš, vejde se ti surový dřevo do inventáře? Kolik? 6. Jo. Tak. Tak. Jak to tam zakomponovat? A nebudeš jít dělat až úplně nahoru, ne? Na co? To tak matroše stejně ani nemáme, ne? Ještě. No máme tolik matroše.
No já tu mám hodně koblu a tak. Ale já bych to Já bych ji tak možná mohl udělal letět. takhle, někde tam pod to, No jak jak vede to ten fakt. výstupek, ne? By to v podstatě udělal jako je tady ten výstupek z té hory. Třeba do té vejšky, ne? No někde tam, ať to je vysoko. OK. Tak, začneme stavět? Tak. No a blbne ti mikrofon. Jo, tak, čekej. Co teď? Je to lepší? Pořád. No je pořád stejně. A jak jako blbne? No, že mluvíš jak robot skoro. Tak počkej, jak já to zkusím vyresetovat ten hovor. Takže jsme zpátky. A co ani střih nedělal? Já vím. No, tak už je to lepší teda? Jo jo. Tak. Tak. Jak to tam zakomponovat? Jakou chceš, kulatou nebo hranatou? Asi kulatou nějak. Takže půlkruh jakoby udělat. Jasně, tak počkej, já to zkusím nějak. Tak. Tak. Čekaj, jak to tam je, takhle. No již počkej, to vystupuje moc, to ne? Menší. O ten bok to zmenší. Čekaj, já to zkusím ještě jedno, tak. Tak, tak, dva. Raz, dva. Raz, dva. Čekaj to? To bych chtěl, aby tam byl vstup jenom jeden blok. No, takže zmenšit. Ani ne, spíš zvětšit o jeden blok. A nebo, počkej. A nebo dva bloky vstup. Tak počkej, v tom případě tady to může být. Dva bloky vstup, tak by to byly tyhle ty dva. No. Takže, takhle. A jako nahoru, co ty na to? No, ale nějak do toho zakomponovat ty. Mám nápad. Tady takhle po rohách, cobblestone až nahoru a zbytek stěny stone brick, co ty na to? Takhle a to samé na druhé straně. Chci se kirku? To je dobrý. Kam myslíš? Narusem. Co chceš teďka udělat? Přemýšlím, jak by to vypadalo. Co? Znáš, co myslíš? Z dřeva? Aha. No vypadá špatně, takhle do těch rohů to dát. Ale tento dřevo tam nebudu dávat. Já to dám normálně na to, jak to... Na šutry. Jo, jak to tam je, teďkom to skop... Můžu skopat. Čekaj, jak já mám sekirku, jak já to skopu. Mám ho pět, to dřevo, to je málo. Tak. Popřemýšlet, jak to tu Ty je. Máš to dřevo u krafťáku ještě. Jo. Jo. Malkro bych jsem to asi nechal, ne? Kle, cobblestone. Ne, stone bricky okolo. Co myslíš? No. Takovýhle nápad. Řekni se, je to tvůj projekt. Já dělám jenom svat. To vždycky potom, jak se to tady zužuje, tak by ta stěna mohla být delší a delší. Prostě ale to vždycky napojilo na ten kopec. Víš ne, jak to myslím. Takže tady takhle, potom by to bylo... Já teďka použiju kobl takhle, by se to napojilo, tady by to bylo takhle. A zase, tady by to bylo takhle. Takhle, co ty na to? Když se to prostě vždycky jako napojilo na ten kopec, ta stěna. Mě to je jedno, že? Víte, jako by na to bylo takový přilepený. To no tak jo, my to chceme do toho zasunout, že? A nebo to můžeme zkrátit. A jakože to víc zabudovat do toho. Takže
Kdyby se toto, takže to by se tu vevnitř odkopalo, dodělalo by se to tam a to by prostě vedlo a třeba by si vylezl v té zdi jakože kousek a tam by se to nějak upravil ten terén. Než to takhle furt dávat, že, a zvětšovat to, to by vypadalo z boku divně totiž. Můžeme to zkusit, tak já to odkopu, počkej, tak? Že delší a delší. Nevím, jakože bychom to mohli dát třeba jak, tak, jak to bylo, akorát, že to dát takhle. Ne, počkej. Pokud to máš, ještě tam nebo. Takhle dva bloky. Takhle. Takhle. A máš, že jsou breky. Takhle. Napravo. Takhle. To je úplně to samé, že? Jo. Ano, bych to nechal tak, ale... Co? Tak to uděláme podle tebe. Tak jo. Takže já jdu tady vystavit tohle ten cobblestone. A rovnou zkusím nějak naznačit i tu vejšku, jo? Jak jsem vysoko, no. Já nevím, takhle, co myslíš? Pojď, tak jsem do té stejné úrovně. Podívej, nebo ještě vejš. Tak věže jsou... Takhle, zase věže, takový není. Věže jsou vždycky vyšší, než jakože hrát. No, když já to tak seš až do výšky dáme ty. Úplně. Ani tolik šutru ani nemám. Ne, nevím, tak třeba o dva bloky ještě, že? Mám dva bloky. No, tak bych to nechal. OK. A ten vršek bych zase udělal z cobblestone, ne? Ten prstenec. Já to. Říká, že to je takhle. Už mám, jsem si po celou odkopal blok. Nedopadlo dobře. Tak, tak. A nalepit na ten kopec? No, asi jo. A kam to? Je tady to nějaký dlouhý. No, to je asi jedno. A nebo to můžem neúplně tak dávat do té skály, ale můžem to třeba udělat, že... No, tady zase uděláme kruh? Aha, jasně, chápu. Kolik bloků, počkej, to je zhruba nějak stejně, čili od tohohle odkopat. Tak. Nějak takhle. A tu se třeba takhle trošku dohazí hlína do těch rohů. Jo. Třeba tak. Jo, tak. Takhle to mohlo být, tak jdem dolů. O, třeba tady, jo, se třeba takhle dohazí hlína nebo něco. Jasně, chápu. To asi nepřežiju, když to skočím najednou, co? Ne. Takže musím okolo, tak OK, takže tady se dá. Tady jsou šutry, tak já vezmu, tak. Dolů, dolů. No, možná bych to přežil, nevím. A tohle jsem nikdy odhad neměl. Teďka jsou... Měl se zase vyspal ještě noc. Nebo jestli nechceš, tak nemusím, ale... Jenom přemýšlím, jestli fakt místo tady toho jednoho bloku nedat dřevo. Zkus vystavit kousek, jak to bude vypadat. Ty kombinace a se podívat. Kaš? No a... Nevím, já se tady dokážu představit, jak to potom bude vypadat celkově. A říkám si, že ta vyšla, že není ještě moc malá. Takhle, jak na to koukám z té dálky. Nevím, protože jsem již tak mrknul, jak stojím já. Ale fakt mě teďka, když na to koukám, že to je moc malý. Co myslíš? A já se nemůžu pomoct, že to přijde ještě furt moc malý. No. Tak jako můžeme to ještě o pár bloků zvýšit, že? No. No o pár, já jsem myslel, že jsme to točili třeba ještě jako těch 10. No to zas ne, to já, ne, já to nechci mít až úplně nahoru, že? Tak ne úplně nahoru, tak. A třeba o polovičku, tak o těch 4-5 bloků, že? OK, tak jdeme nahoru. Ano, ale to dřevo, že? Jak, jestli to, jako jak by to vypadalo. Dřevo, dřevo. Káš, já jsem na to pojel ještě jedno.
Na to s FPS kama, dobré. Možná by ho tam i nechal. Jo, tohle jsem teďka viděl, no to je okej, byla špatně tady ty cobblestony. No Pusty. Takže já bych to tak dal úplně až nahoru. Jasně. Hele, já ti hodím půlku toho dřeva a my se takhle dostaneme nahoru. OK. Tak se nahoru dostat je takhle. Tak. Použiju pomocný blok. Já už tu jsem úplně nad, takže tak. O pár bloků, tak třeba takhle. Tak se dva, OK. Říkám, že tady to surový dřevo bude skoro všude. Musím odkopat tohle, takže. Tak. A jdu nahoru. Takhle v té výšce bych to nechal. Ještě jeden? Takhle. Protože já už nemám dřevo, takže bych to tu... Mám pět já ještě. A tak musí nám ještě něco zůstat, kdybychom něco chtěli zrobit, že? Jasně. No tak. Takže asi. Já rozkopatáme ten kruh ještě. Hop. Vyjádříš jak rozdělat potom ještě ty šutry? Jo, potom. Tak už taky moc nemáme. Tak, skopáno. A teď to co udělám tři bloky a tady už půjdu tak. Myslíš jený? No. Že už máme zase půl hodiny. Počkej, já tam ještě půl nedošáhnu, takže takhle. Tak. Já jsem umřel. Kolik jsi měl level? 30. Ty krása, to bych nechtěl, nechtěl. Já jsem taky právě četřím na enchanting. Tak já si to offscreen nadělám, že? No, to taky fakt. A ještě zatím prostě dole pozbíráš ty šutry? Jedna, dva, tak. A kolik to tam máš ty bloků? Tam máš kolik? Jedna, dva, tři, čtyři. Budeš tam někde stát nahoře? A já stojím nahoře furt, takže jestli chceš, můžeš. Kolik tam máš na těch boků? To rovný. Čekej. A já si to mám stejně, tak pozor, tak. Tak, a došli mě šutry. A můžu pokračovat se štěrkem. Ale krásný východ slunce. Tam to je čtyři bloky. Mám náhledňák. A co kdybychom to udělali takhle? Že bychom to dali na každé straně čtyři. Budeš to muset ještě tak dodělat ty, že říkám, já už nemám šutry. Jdu dolů. Ale tady si chtěl šutry, jsou tak. Nebo počkej, jak to tam je. Ale tady držím ten štěrk. Já jsem vlastně použil torči. Tak, toho. Tak. Stejně, co se všechno bude muset ještě odkopat. No. Kráš, já jsem na to zase pojel z dálky. Jak to vypadá? No a teď už to si myslím, že vypadá líp. Takhle, tahle ta vejška. A jestli chceš, může se potknout. Tak. Teď si myslím, že to eventuálně já se portnu. Tak a ještě to dodělám trošičku. Tady tak a tu. Máš tři? Tři bloky, tak. Stombriky. A tam nahoře ještě kobel do tebou, tak já pro něj dojdu. Tak, dobře. Už je čtěrka, tady nepřekáží. A tady hrozně dlouho už jedu, tu je tam ten štěrk, tak já jdu zatím skopat. Tak dneska si myslím, že budeme rádi, když postavíme ten portál. Co myslíš? Viděl jsi ten náhledák u toho? U čeho myslíš? Hexitu. Já koukal jsem, pěkný. Povedz se ti.
ještě k sebe hodit, už tím mám vlastní plány. Ve Štěrku bych potom třeba udělal nějaký cesty, co ty na to, Štěrkový. Štěrkový? Já jsem přemýšlel, že použijem to, co je teďkom v 1.9. Mezi ty nový boky? Když klikneš pravým. Aha, tohle. Jako, můžem to nějak nakombinovat, že? Jako, že kobyl a tak. Jasně. Tak to se ještě tak dohodneme. A já můžu, už mám zase přes tak štěrku, takže... Ukáž, jak to vypadá, no. To jo, pěkně, pěkně. Daří se ti. Máš něco prostě nějaký stombrik, já bych ti mohl pomoct. A kolik... No tak bych to nechal. Třeba nějaký postranní okýnka takhle, no. No. Tak. Je hlína. Kráš, no, to jo, pěkně se to líst, je pěkný. Daří se ti. Jo, já tady zatím zaházím tady ty jeskýnky. Tady jsou, tak počkej. Takhle jeskýnky, ona ta jedna vlastně. Tak jedna. Světlo tam je, takže toho by jsem se nebál. Tak, druhá. Hop. Vlastně můžu jako pozorovatelnou využít tady tlkáčko, nepovedený. No, nepovedený. Musím, že hnedka pomíst, takže tak. Já se portnu. Počkej. To je možná nejlepší nápad teďka. Tak. Tak. To. Tam to pak budu muset spravit. No, káčko. Páčku. Když jsem ti ho zničil, jak jsem ti ho i spravil. Ještě tady možná dáme hlínu. Tak. Váš, jak se ti tam daří? Nahoře. No, ty jo. Ty jedeš. Takže už máš dokonce jednu stěnu hotovou. No, téměř. Čekaj, já ti nám pomůžu vystavit ten kobl. Takže, kobl. Přemýšlím... Co? Na čím? Přišlím, co tady dát. Teďka hnedka se podívám, třeba ti poradím. Můžeš se k tomu portnout? No. Teď jdeš? Co to? No to nemusíš psát celé, víš o tom? To stačí dát L a tab. Jo? No, bo jsme dva na serveru, tak ti to tam naskočí, moje jméno. Ne. Jestli to udělat jakože co? Takhle stěnu, tu máš raz, dva, tři, čtyři bloky, blok, blok a potom stěnu takhle, jak to je tam, že? Jasně. Čtyři bloky, to a stěna. Jo. A prakticky já to tak mám a i... Vlastně dobré. A co použít na tady tu stěnu? Asi to samé. No tak, čekaj, já ti pomůžu stavit tady ten kousek, ty zdi. Tak máš vlastně stombrik, že to ti nepomůžu, protože to nemám. Takže to potom můžeš zase portnout. Ještě někdo píše na Skype. Bre. Nevím, upozorní na nový video, někdo video. A ty se ani portuješ, tak dobré. Takže tady ten kousíček, čekaj, já tady dodělám tady ten kobl. Já myslím, že tady někde chybí. Tak, přesně to vyšlo. No, co jo, pěkně se to rýsuje, pěkný. Každý nic, tady se to potom vnitř skopé.
Mám zatím ještě tak ty okýnka dodělat tady v té zdi? Ale já to budu asi dělat dvoublokové, jakože bylo, jako, jak tady je to, čum. No. Akorát, že ještě o jeden blok tady, jakože. Jasně. To ještě ten jeden blok odkopeš, jasně, chápu. Tak. Asi jo, tak. Si budu muset vyjít přepalit to. Co? Kobl. Ale já žádný nemám, takže ti už dát. Už nemám stone brick, stone bricky. Přemýšlím, co mám dělat, tyjo, teďka. Já mám co dělat. Tak já si vezmu ještě tady kobl. Hele, to je sakerka o enchantovaná, efficiency 1. To je ještě moje. Jo, tak kdy tady je? Už taky docela dlouho. No asi 3 díly, nebo 2 díly zpátky. To je dlouho, no. No už 3, protože to je paty, ne? No, tohle je paty. No tak 3 díly. No, co ještě? Dřevo. Chceš 5 dřeva, surovýho? Nemusí. Tam stavíš, takže já se na tebe zase podívat, jsi trošku v záběru. Já, no, ty ale, taky se nám to tady líse. Kolik máš skla? Server jde v pohodě, což je dobrý. 13.13 jsme se připojili. Jsme tady zase 3/4 hodiny. Tak. Šlo? Jo. Tak já nevím, kolik tak ještě může být tak stakapu, tady ta díra. No. Co jsme skoro asi tak kolik? 300 zhruba? Už? 4, nevím. Jo, to dobře, vy to už nahoru. Takže můžeš právě dostat teď, kolik z toho tady už položil. No a někde tady bychom udělali, mohli udělat místnost. Enchant. Ať to není furt venku. Jasně, tak. Tak on to zatím třeba zkusit udělat něco? No já, jestli se ti chce, já bych spíš udělal první tu věž. Jo, to je tak, já ti stejně nejka. Nemám s čím pomoct, že nemám bloky nebo nic. Že? Tak akorát zatím na tebe koukám, že? Abych aspoň třeba něco dělal. Ale asi můžem prvně si navrhnout tu místnost, protože já čekám na kobl, až se mi dopálí. Jasně, tak jdem. Já si udělám sekírku. Jasně. A zkusím se podívat, jestli mi nepadne silk touch. Kolik toho tady je? 1, 2, 3, 4, 5. Já to dokonce koukám uští. 5 toho tady, takže... Tady nezřejmě, že by to bylo ta místnost. Já jsem... Co? Jsem udělal další krumpač. Co za ně dostal? Já jsem ho neonenchantoval, já jsem si chtěl udělat sekirku. Aha. A Kasper, máš krumpáč do zásoby. Teď se ti bude hodit. Už 3. A co, budou se ti hodit? Zase někdy na těžení, až půjdeme. Efficiency. Ne, to bych chtěl silk touch. Je to odkopu všechno, tady vlastně myslím nad náma už zem, jasně. To si pamatuju, že to bylo tak těsný. Tak. Ty jsi to odkopal celé, jo? Tak, myslel jsem, že tady takovou pojistu, prostě ty 4 bloky. To, tak. Ne, já jsem myslel jako, že jak bude to. Takže bychom dali jenom dvoublokový vstup. Aha, tak chceš to dřevo zpátky? Tak a ty stone bricky? Vědeš, tak máš potom. No a nějak tak, ale... Jasně.
Tak to je vlastně velký, kolik je potřeba. Kolik vlastně dá potřeba těch knihoven na to? Nevíš? Nevím. Já mám pocit, že to bylo nějak 14 nebo 15. Víc to určitě nebylo, počkej, jak to zkusím spočítat, že na jedné straně jich je kolik. Ale počkej. Ale jo, 15 to bude, to bude 15. 15 jich potřebujeme, takže... Čeká se hodně. Ale já bych to... Dobrý. Měl si pravdu, já bych to zničil takhle. Jo? To bude vypadat líp. Tak. Myslíš, tak si to dřevo, ale ještě odkopu tenhle blok, tak. Chceš opatku? Asi má chvilku. Co tu dáme místo toho? Klasika kobl? Asi jo. Tak. Tak počkat, ale my to ještě musíme na jedné straně oblok zvětšit, že? Aby ten enchant nebyl v prostředku. Takže... Když to točíme na obou stranách, ale to bylo pěkný, tak zase ta knive v prostředku. To jak to udělat? Raz, dva, tři, čtyři, pět. Co to udělat jakože takhle? Kdyby si přišel? Počkej. Káš, no? Já jsem dostal napad. Okay. Ty knihovny zabodu dovnitř. No. Tím pádem by to bylo takhle místo. A to je jedno, jestli to bude do uprostřed, ne? Tak nebo ne? Chtěl jsem, aby to tak vypadalo pěkně, když jsem prostě takhle... Člověk přijde, aby se pál, prostě byl ten nejčan. No. A je to jedno. A nebo to můžem dát knihovny tady a dát to třeba tady. Jasně. Tak. A nebo co bychom mohli? Celé to udělat z knihoven. Na to by bylo hodně, hodně kůže. A tím pádem mohli bychom udělat čtyři ty enchanty. Jasně. Ať to vypadá pěkně. Tak. Zkusíme? No ale to bude stát hodně knihoven. Právě. Tak se zatím odkopeme, když už jsme tady, ne? Ty zdi třeba. No. Já to zatím odkopu ještě ty zdi. A mě štve, že nemám... Co? Silk, takže na to. A na krumpáč to bych dostal efficiency. Tak, teďka tohle. Tohle. Tak. Ok, za chvilku praskne krumpáč už. Už je červený. A kdyby na tohle toto ještě vyšlo, tak je to odkopaný. A vršek už vlastně ho vkopávat nemůžu. Počkej, já si můžu udělat i sebe, já můžu to asi udělat ze sebe. Co ten strop? No. No. To vyčám tu. Počkej. My se vezmeme nějaký uhlí a nám přepálí další kobo. Tak. Jo, sebe jsem chtěl, takže tak. 12 sebů, to by tam mělo stačit. Počkat, na nějakým bloku to je vlastně jako na to přitisknutý nahoru, takže... Tak. Ne, on mi to nevyjde, kousek, sakra. Tak, jdu pro další sleby. Tady jich je hodně, tady je přes 300 slebů, tak nevím, proč jsem se dělal. Nevíš, proč jsem se dělal? Nevím, ale doufám, že mi vystačí dřevo. Jestli chceš, mám od surovýho ještě pět, takže tiž tak můžu dát. No, můžeš. A kde jsi? Tady, tak hážu. Měl bys ho mít. Tak,
A mám v tom případě teoreticky budeme muset odstranit i tady tu přepážku, ty jo. Čekaj, něco mě napadlo, ty jsi všechno to dřevo opracoval? Jo, úplně všechno. A tak já půjdu natěžit, bo potřebuju. Jasně, tak. Teďka něco napadlo, že se bychom mohli dát zase surový dřevo. Tak. Jo, to by šlo. A já si jdu pro nějaký dřevo, kolik ho budu třeba? 1, 3, 4. Potřebuji 4 dřeva. A venku je zase noc. Sakra. Nevyrostly ty stromy, co jsem tady zasadil. Ale už vyrostly, tak je to dobrý. Dva, tři, čtyři, paráda. Akorát. Naše mě torče. Na chvilku tady budeš připravený už ty kobly. Já vím. Tak. A pojď, polož se normálně. Ne, špatně. Půl staku, to zatím bude stačit. Je. V našem lese. To potom zasadím. Tak. No, hotovo. Krásně. Co tady na to řekneš? Zkusil jsem trošku zachovat ten náš design, co tady máme dole. No, z dálky to vypadá hodně, hodně malé. Ukáž? Co myslíš, a věš? Supportní. Jo. No, tak z dálky. Komu tak musel nic z Tokio, to nemusí být do výšky 250. Nebo chceš to dát ještě o pár bloků, víš? Já už bych to jako nechal, ne? Jo, no dobrý, když tomu přijdeš. Tady do toho se ti to taky nevejde moc. No, takže já no si... a ty, já ten hrad nebudu stavit hned tu, já to zasunu asi odtud, třeba že bych stavil ten hrad takhle. Jasně. Ať ty jako hradby vyčnívaj. Jo. Tak jo, tak, ještě se když tak dohodneme. A? No, tady to máš šepálený, tady to došlo, prosím, že to vyjde. To by mělo být, tak. Došlo nám uhlí. Sakra, pojď dolů. No, mám to dřevo, co jsi myslel? Hm? Já už jsem to tady udělal, podívej. Je to to. Tak jo. Tak to tady může být, ne? Říkala jsem, že už právě budou taky hovny tady na té úrovni. No to je jedno. Tady však ještě tady to poslední, ne? Tak. Ach. Kolik toho máš? Aha, toto jsme měli celkem dost už. A kolik to dává teďka? 18. A já vlastně potřebuji emeraldy. No ne emeraldy, ty lapisy. Já mám jenom efficiency. Počkej, on to totiž tady je daleko. Tyhle jsou daleko. Tady ty, je to už je dva bloky. Tak počkej, on to stejně dá knížky, jak já to skopu. A dřevo máš, ne? Jo, mám. Tak já to ještě tak skopu a máš ještě prostě to dřevo nějaký. Čekej, v tom případě, jo, tady to je dobře, máš něho prostě. Já to udělám. Tak já ti dám ty knížky. No tady to totiž bylo daleko, proto to dávalo tak málo. Teďka když tam dám, tak to bude hlásit stejně, ne? No jasně, teď to hlásí to samý. Když to dáme takhle. Tak kolik? Fortune už to dává. A tady mám efficiency. Počkej, Fortune kolik? Jedna. Sakra.
A už dávalo 30, ne? Ne, 22. Tak ještě potřebujeme, kolik jich to je? 3, 5, 7, 9 a 2, 11, takže ještě 4 knihovny potřebujeme. A co to udělat takhle, že bychom tu dali knihovny, ať to je uprostřed ten enchant? Můžem klidně. Tak se hold bude velká džura, ale bude se chodit prostě takhle. Jasně, tak tam může být ta chodba. Venku nám krásně svítá, tak jdeme pokračovat stavění. Takže bude konec dílu ještě těch 10 minut. No, můžem. Takže... Počkej. Ještě tady ještě prostě nějaký ty stone bricky, ať ti dopomůžu dodělat. Takhle. Já jsem si tady právě dával přepalovat. Takhle. Já jsem tu někde dával dřevo. Surový dřevo. A nikde tu není. Není, no. A jo, počkej, to se mi bude hodit ten jeden krump, tak co ho vezmu. Je tady ten za chvilku rupne. A zbytře ti vlastně pomohl dělat ten kobol. To je za tebou, takže... Co zase nejde to? Tak. A, pěkné. Ten ty stanitá taky potom budou ty okýnka. Jo? Zajímavý. No to se to nehodí, že? Moc ne, no. Co pak? Teďka jich začal skopávat tady toho postupně, ne ten svach. Co je vevnitř? Pojď, praskni už. Dneska jsme se udělali velký kus práce, tyjo. A nebo ten enchant můžeme dát, když tak, kdyby to tam nefungovalo na 30, jakože to, tak to můžeme dát do nějakého baráku potom. Jasně. A to spravíme. Karin, tak skupneme ještě tady ten jeden blok. Jo. Kale, to asi neskopneme celý, že potom budeme muset postavit nějaký sloup. A už mě prasknul ten krumpáč. Čeho se vezmu ten, co jsem byl udělal. A jdu dál. Už nedošáhneme? Počkej, tak já to udělám jednoduše, hop. A to tady skopat ještě. A už mi praskla i lopata. Tak. Počkej. Tak mám kobu a robí. A. Krása. Nevím, že jíka se nám dostat nahoru. Použitím prostě skopat tady ten sloup, hodně nej. Díky. Ještě tady tu jednu stěnu to bude chtít, co? No. Tak já jdu zase nahoru. Sakra, jsem tady bez té lopaty úplně ztracený. Ale udělal bych to tak, že asi doděláme tady to a ukončíme to, ne? No. Už máme natočeno 58 minut teďka aktuálně, že... A ty jdeš takhle. Počkej, tak. Já to budu dělat ze zora.
Tak já už to dělal do zhora, takže. Ale jakože takhle a... Jasně, ty to bude stavět. Čekaj, tam nahoře stone brick. Sakra. Právě proto si říkám, tyho, kam jdeš s tím koblem. Tak, další řádek. Ještě jsem se aspoň vzal ten krumpáč. Počkej. Já jsem se chtěl vidět, že to uhlí, to je jedno. Že uhlí moc nemáme. Teď jsme to v těch pecích poznali, takže... Kolik tam bylo? 13. Takhle pěkný. To máme zase nás tak kobu přepálení. Že nás také potřeba 8. Plus tady ještě něco dá dole. Tak. Tak. Už to bude? Hotovo. Tak. A i to nemám. A, no ty jo. Bylo to pěkně. A co bude potom tady nad těma dveřma? Co je? No tam je ten sloup. Ach jo. Jak můžeš jet? Chceš to pomoct kopat? Stane mi krumpač, vystačí. Když nějak já ti pomůžu. A co budeš potom chtít dát tady na ty dveře? Tady budou ty dveře a potom tady ty bloky. Už víš? Nevím, tam bych asi dal. Bacha. Ale tě zase nespadně, ať u toho se nepřeješ ty levy. Tak nevím, jestli si takhle pomůžeš. A pohle, to už přežiješ. Nevím, tak... Ne, tak... Pěš, nevím. Tak a dal bych tu třeba nějaké dveře. Čekaj, tam bych... Co napadlo? A blbě. Už jen však prostě jeden schod, Kobo. Takhle? No, a na druhou stranu to samý. A ne, to už jsem nemyslel, jsem myslel jenom... Prostě by tam byly ty dva schody ještě takhle nahoru otočený. Tady bez toho. A to vypadá jak okno. No škoda, tam jde dát schod, jo, mezi to. Takhle jsem myslel. Co myslíš? No a kdybychom tu dali bloky. Tak to je takový větrací otvor. No, můžeš. Vyhodil krumpáč. Tak, může to tak být. Akorát mi prasknul. Jo? Takže toto můžeme končit. Tak jo, takhle před to naší věžičko. Ačka, já jdu jenom sem. Options a já si dám na FOV na pro. Co si dáš? Ten FOV. Co to je? Jo, tady to. Úplně na pro. A to vidíš úplně celou tu věž. Počkej, já se zkusím taky dát. Tady. Quick pro L. Ty vole. Tak to je drsný tady to. Může... A ještě, když máš speed, tak to je úplně totální. To můžeme potom zkusit. No. Můžeme to ukončit? Můžeme. Tak lidi, jak mi to teda pravděšek ukončíme, děkujeme za schýmtí, opravíme se vám video líbilo, pokud nám zapomněte o ohodnotit, realizuji vaše hodnocení přečteme, překonali jsme hodinu, už to má hodinu a 3 minuty tady ten díl, takže taková standardní délka tady té série a my s vámi teda pravděšek koučíme, děkujeme za schýmtí, opravíme se vám tady ta tady ty počátky našeho hradu líbí a zase někdy ahoj. Čau. Čau.